Tohle místo je perfektní. Daleko od lidí, výhled na les. Skoro tomu frajerovi závidím. No nic, podej mi lopatu. Měl jsi vzít lopatu. No tak jsem zapomněl, no. Jdeme zakopat tělo a ty zapomeneš lopatu? Fajn, tady je. Kde jsi sakra vzal? Byla v batohu. Štěpáne, do tohohle se nemohla vejít lopata. Byla tam stejně jako tahle ta židle. Můžeš mi ukázat, jak jsi to provedl? Vzal jsem ten levak. Ano. Strčil do něj ruku. Pokračuj. Zašmátral. Aha. A vytáhl lopatu. Co se to do prasele právě stalo? Hele, krumpáč. Kde jsi k tomu vaku sakra přišel? To prostě ležel na zemi, nebo? Hele, vak na zemi. Víceméně. Hele, vak na zemi. Takže to je bezednej bágl s červí dírou. Asi jo. Zkus tam hodit tuhle čepici. Hopla. A teď tuhle ruku. Pohoda. Teď tuhle nohu. Jako po másle. A teď tuhle mrtvolu. Video to nám ušetřilo spoustu práce. Mám hlad. Jsem na nás hrdý. Zbavili jsme se těla, máme bezednej bágl a policie nic neví. Tady policie! Víme všechno! Jaký to náhlý zvrat událostí? Musíme se schovat! Není kam. Možná, že je. No a to bude do tohle videa vše. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Pokud byste si rádi pořídili svůj vlastní bezednej váček, rozklikávejte první odkaz v popisku videa. A pokud byste rádi vyšpionili nějaký fotky nebo krátký videa z natáčení týhletý skeče, určitě mě stalkujte na Instagramu. Mrzkejte taky lajky, komentáře, určitě odebírejte a pořizujte ten nejlepší merch ever a buďte součástí té nejúžasnější rodiny na tomhletom YouTube. Odkaz budete mít samozřejmě v popisku videa. Já vám ještě jednou děkuju, že jste se koukali a zatím mňau. Meow.